naopak. Je ti doma smutno samotnýmu? Bude dne. Tak, takovej velkej chlap a sám jako prst. Teta, co s takovou bandurskou? No jo, kde kdo tě velebí? Šimon Spravedlivý, to je hlava. Šimon Spravedlivý všecko rozsoudí. Zrovna jako tvůj neboštík táta. Jenomže ten měl ženu, synáčku. Dobrou, zlatou. A ty, než se otočíš, bude z tebe starý mládenec. No ne. A kde máte Cyrila, teta? Není doma. A nebude. Před chvilkou prásknul dveřma. Že ho tu nic nedrží. Tatrmaně, aby ho... Kam by šel? Čelstvě napadalo, kam by se chudák trmácel? No chudák. On je strašlivý chudák. On tu se mnou musí zavřený žít a koukat, jak mu řídne stádo. On je tu jak v klaci chudinka. Takže do světa na špatí, aby se tu se mnou nezadusil. No tak. Jako bych já mohla za to, že už není skoro co pást. Však nebude tak zle. Co já tady sama? Na kopci. Co si nepřineseš, nemáš. Ani chleba, ani vodu, ani kamení. Máte teta ty okna jak z valenciánský krajky. Samej květ. To u mě ne. U mě je jiňovej závoj hustý jak beraní kožíšek. Podívejte. Tenhle ten vypadá jako nějaká tvář. Tady čelo, tady nos. Snad si vzal aspoň teplej kabát a beranici. A ono bude brzo po zimě, ale kdo bude spát? Na mou duši. Jako tvář nějaký holky. No, už ti to leze na mozek. Už vidíš ženskou i v zamrzlém okně. Vy ti to povídám. Samota je privit. Co já tady sama na Vydrholci? S pár ovcema. Co? Tak já vám řeknu co. Jděte po chalupy a prohledejte každý kout. Čerstvě napadalo. A kolem dokola žádná Cyrilova šlápota, jenom moje. Takže, ať si mě proklíná, jak chce, ale z kopce paty nevytáh. Pro pána krále. Že by ten chlap na něco vatej. A já jsem tu jak tělo bez duše. Sám. Tak jsem sám, no. Tak bych to nevěděl. Jakoby se mi to Bůh ví, jak líbilo být sám. Co pak je to nějaká poskvrna být sám? Co pak je to nějaká hana nebo co? Jsi mě volal? Já? Nikdy jsem tě neviděl. Ty nejsi zdejší. Neptej se. Nesmím ti odpovídat. Jenom otázkou. A nesmím ani takhle naskok mezi lidi, jen když mě někdo zavolá. Já bych tě volal třeba 10krát denně. Jenom nevím, jak se jmenuješ. Máš takové čisté oči.
jak by se zdíval do velikého ohně. Jsi šťastný? Ano. Teď ano. Jsi tak bílá. Tak sněžně bílá. Až mě bolí zrak, až se bojím, že oslepnu. Neboj se. Už půjdu. To nesmíš. To nesmíš jen tak z ničeho nic přijít a hned se zase loučit. Ještě bych si pomyslel, že ses mi jenom zdála. Já jsem na světě byla taky šťastná. Ale jenom chvíli. Jak to? Ty nejsi na světě? A kde teda jsi? Kolik tady máte kopců? Dva. Holej a tenhle ten zpropadený. Ale někde jsou i tři. Třeba čtyři. Třeba 100 a vysoký až do nebe. Řekni, který. A já se na něj pro tebe vyškrábu třeba hned zítra. Přič, Šimone, přič. Jdi tudy, kudy já. I kdybys došel na sám konec světa. Přijdu. No jo, Šimon spravedlivý, moc krát děkuju. Prosím tě, co otvíráš? Myslíš, že topím Pánu Bohu do oken? Cyrile, já jsem se asi pomátnul, ale musím do světa. Do světa? Ono není jednoho blázna dost. Podívej, v tom okně, vidíš tu tvář? Tak ta najednou obžila. Na mou duši. Pro pána krále. Přísahám. Nekoukejte tak na mě, Cyrile. Já jsem s ní mluvil. A já jsem jí slíbil, že za ní přijdu. Ale kam? Kam? Tam tudy, kudy šla. A třeba na konec světa. Pastýřko, mějte se tu dobře. S Pánem Bohem. Ochraň nás, Pán Boh, ode všeho zlého. Oh, jeden jako druhej. Mladej. Oh, starej. Všem se jim to v té věži motá stejně. Jaro, Cyrile, jaro. Co pak, jaro? Ale konečně lidský stavení. Podívej se. Tohle by mohl být převoznický domek. Hele, loďka, vesla, sítě, provazy. A na stromě jedová bába. Hrdek! Aby tě hrom! Pěkně vítám, človíčkové. Pojďte a pomozte bezmocné stařeně, kterou zlým synem všemohoucí trestá. Dobré odpoledne, kmotřičko. Co pak se vám stalo? Co by? Kmotřičce někdo odem dal žebřík a teď nemůže dolů. Svatá pravda. Panáčci, samo nebe mi vás posílá. Jeden moudrý, druhý silný. Vy mě jistě v tísni nenecháte. Ale to víte, kmotřičko, že ne. Vždyť je to hračka. Počkej, počkej, spravedlivej. Však nám kmotřička ze stromu neuletí. Říkala jsi něco o jedový bábě? Jo. To jsem já. Lecos tuším. Lecos umím. Lecos vím, co někdo jiný. No, a tak mi lidi baba jedová přezdívají. No, teda čarodějnice? Třeba tam to mladý višňový listíčko. S tím dokážu hotový zázraky. Holoubkové. Moc se kasáš. Rád bych ti tvoje čáry máry viděl. Chceš? Tak se schýbni. No, schýbni se a utrhni si petrtlíček v trávě. Je jich tam dost. No? Šulaj fárum černý peří, tenhle klíč je od všech dveří. Hrdek Filek, vždyť je to opravdický klíček. A ne leda jakej.
schovej si ho do nejhlubší kapsy a hlídej ho jako oko v hlavě. Nevěřící Tomáši. Pojďte, kmotřičko, pojďte. Pozor. Hop. Hop. Zaplať pámu, človíčku zlatá, zaplať pámu. Pro pána, kmotřičko, kdybyste mě mohla povědět o jedné panence. Celá bílá, vlasy jako poměnková noc, vlaje za ní perelínka, samej sníh. Třeba jste ji tu někde zahlídla. Vím, nevím. Plec, kdo tu šel? Syn neslyšel. Já slyším chodit po vodě i vítr. Nebo konec světa, kmotřičko. Nevíte, kde ten je? Konec světa. Kdo to udělal? Bože, můj syn. Kdo jí sundal z toho stromu? Co? Je to bába Jedová? Netopí a škudlí na mouce i na sádle? No. Ještě abych zhubnul. No, je to asi jen tak? Proti proudu veslovat, dívý štípat a hra spravovat. Pojď, já už něco vymyslím. Vařit umím líp než moje Rozára. Co? Musíš křičet, on je hluchý jak poleno. A křič do pravýho ucha. Ale nevěř mu nic. Je jako bečka a snědl by potachy s postraňkama. Co říkala? Že jsou všecky ženský stejný. Ale chlapi se domluvěj. Kdo? Mám to s tím klukem trápení. A pomoct mu nemůžu. Na tu jeho hluchotu jsem se svými zázraky krátká. Kmotřičko, ptal jsem se vás na konec světa. Proč jste se smála? Smála i nesmála. Konec světa. To bys musel jít dlouho. 7 zlejch nocí, 7 dobrých dní. A mezi 3 kopci na tom prostředním... 3 kopce? Ano, o těch mluvila. Že prý jsou taky někde 3 kopce. Teda, kmotřičko, jste opravdu... Čarodějnice, co? Jen se neboj, poradím ti. Tak poslouchej. Na prostředním ze 3 kopců je veliký dvorec a v něm krásný bílý stavení. Tam sídlí 2 sestry, Pravda a Lež. Nikdo je od sebe nerozezná. Jsou krásné a mají převelikou moc. Ty vědí o světě všecko. Říkám to Cyrilovi pořád. Buď je něco pravda, nebo je to lež. Nic jiného mezi tím není. Ty 2 bych rád na vlastní oči viděl. Jenom jestli mě budou chtít vyslechnout. Třeba se ti to povede. Cyrile! Cyrile! Co je? Musíme honem vyrazit! Žádný spěch. Do štěstí i do neštěstí se chodí pomalu a pěšky. Ale prosím tě, budeš-li s nima přeci jenom mluvit, zeptej se taky na mýho Kubu. Jestli by nebyl nějaký lék, aby slyšel, jinak bude nešťastný do nejdelší smrti. A já taky. Kmotřičko, zeptám se. Tak... S pánem Bohem! Poupátko! Dětku jeden! Budu se za vás modlit. Pomáhej pámu, bradlenky! Víš to, pámu! Šťastnou cestu! Šťastnou cestu!
Krásný bílý stavení. Já nevím, proč se takhle krademe. Řekneme strážnímu, proč jsme tady. On... Ale spravedlivej, oni na nás určitě čekají. To si prostě každý přijde a otevřte mi prosím vrata. Nemůžu se už těch dvou urozených sester dočkat. Pravda a lež by měli mít. Nějaký palác, trávníček, vodotrysky a tak. A zatím je to panský dvorec jako každý jiný. Hej! Co tam děláte? No, tak si s ním hezky povyprávěj. Koukej, jak už práská fousama. Dobrý den. My jsme přišli požádat o slyšení u vašich urozených paní. Kdo vás posílá? Nikdo. Jdem se zeptat na jednu dívku, která... To by si vzpomněl kdo. Za měsíc, jednou za měsíc vybírá pan Komoří ty, co si to nejvíc zaslouží. To je ale taková zvláštní věc, opravdu. A já povídám tady tou pěšinkou naspátek, jako jste přišli. Ale vy mě vůbec neposloucháte. Říkám vám, že jde o takovou vážnou věc. Za měsíc a basta! Já jsem taky vážnej, takže nemáme o čem mluvit. Simone! Honem! Stůj! Ani krok! Ale Cyrile, to takhle nemůže. Ty klíče, co jste ukradli, okamžitě vrátit! A komu, vašnosti? Myslíte bábě jedový? Co se tu děje? Kdo tu tropí takový povyk? Odpusťte, pane. Je to naše vina. Pokračuj. Jsme z druhého konce světa. Šli jsme sem 7 zlejch nocí a 7 dobrých dní. Já jsem Šimon. Cyril. Rád vás poznávám. Ale proč jste se trmáceli až sem? Jdete si stěžovat? To ne, pane. Život je lidský osud. A stěžovat si pravdě a lži, to bych si musel stěžovat sám na sebe. Chytře mluvíš. Pane, spatřil jsem jednou v mrazivém okně dívku. Byla moc krásná. Černá a bílá. Jako noc a den. Pořád ji vidím. Řekla mi, že bývala z našeho světa. Ale teď, že nesmí s živým člověkem promluvit. Snad nějaký trest. Nebo prokletí. Přišel jsem se vašich urozených paní zeptat. Chtěl bych tu dívku najít. Mládenče, můžeš se zklamat. Pravda a lež jsou sestry. Jedna z nich ti bude říkat pravdu, druhá ti bude lhát. A bude nesnadné to rozpoznat. Jako v životě. 3x se smíš zeptat. 3 otázky, 3 odpovědi. A pak jít. Ano, pane. Budu ti přát, abys uspěl. Chceš-li přijít zítra po svítání, uvedu tě ke svým moudrým paním. Díky, pane. Panečku. A bez klíče. A ten dědek je taky pryč. Znáte? Někdy ano, někdy ne. Ty černé a bílé šaty si vyměňují právě tak jako místa za stolem. Kdo je tohle?
To jsou komorné, běžte za nimi. Buďte vítáni. A plným právem využijte čas, který vám káže tázati se třikrát. Děkujeme, vzácné paní. Hledám dívku. Krásnou. Jako hvězdy na nebi. Které je ale upřeno žít na světě. Nevím proč. Chci ale udělat všechno proto, aby se zase mohla těšit. A trápit. Jako my. Chodit po zemi. Poprvé ptám se tedy vás, vzácná paní. Mohu to dokázat? Chce-li někdo někoho zachránit, musí znát jeho vinu. Znáš ji? Ne. Pak musí samozřejmě vědět, kam se ten člověk ze světa poděl. Víš to? A konečně musí ho umět oslovit jménem, které ten člověk nosil tady na zemi. To jméno nevíš. Takže tu dívku nemůžeš zachránit. I kdybys na tisíckrát chtěl. Co jsem ti říkal? To je smutné, paní. Chtěl bych se ale dozvědět, jestli ta dívka je někde tady, na konci světa. Zde v konci světa jsou tři dvorce. Polední, půlnoční a náš. Je-li tvá dívka odsouzena k mlčení a k tichu bez lidí? Je-li tak vzdálena lidskému životu? Kde jinde bys ji mohl hledat? Děkuji, vzácná paní. A teď teda do třetice. Zeptej se, proč tě tedy navštívila v mý chalupě? A jak to, že s tebou mohla mluvit? To je pravda. Paní, jednou jsem ji už viděl a mluvil s ní. Pak tedy není vyloučeno, že ji uvidím i po druhé. Je to možné? Poprvé jsi možná spatřil proto, že jsi třeba nevědomky vyslovil její jméno. Její jméno? Ne, to ne. Já jsem jistě žádné jméno nevyslovil. Vidíš, její jméno je ti utajeno. Tak jako všem, kdo ji kdy v minulosti viděli nebo slyšeli. Zapomněli je. Tvá cesta je marná. Ani u nás už nemůžeš podruhé zaklepat, pokud nebudeš umět vyslovit to jméno, které by ji navždycky zachránilo. A je povšem spravedlivý. Nebuďte smutní. Slyšeli jste pravdu, slyšeli jste lež. Teď už je jen na vás, kterou z nich poslechnete. Šimone, nespíš tam? Vidíš něco? Je tady moc stromů, musím vejš. Cyrile! Vidím kopec a na něm osamělé stavení, není to daleko, polez nahoru. Celý život jsem si nepřál nic jiného, než na starý kolena šplhat po skalách jako kamzík. Polez dolů. To je jistě polední dvorec. Nebo půlnoční. Pojď.
Cyrilé. Dědový báb je všechna čest. Tímhle klíčem bych snad otevřel i nebeský vrata. Jestli ta bílá byla pravda, je všecko marný. Odpověděla dvakrát a všecko zamítla. Zachránit ji nemůžu a její jméno se taky nikdy nedozví. Nikde nikdo. Všecko vybílený. A zahrada, jako by ji teprve včera opustili. Posloucháš mě vůbec? Ale... jestli pravda byla v černým, odpovídala jenom jednou. A podle ní by ta moje neznámá musela být na jednom z těch tří dvorců tady na konci světa. Spravedlivej. Jestli to půjde takhle dál, tak ti z toho brzy začne strašit ve věži. Co nám vlastně ty dvě urozený sestry řekly? Že je to marný. Že se takhle tlučem po světě dočista zbytečně. Bůh ví, co si tenkrát viděl. A to mi neříkej, Cyrile. Já jsem ji viděl. Já jsem s ním mluvil. A já jsem jí slíbil, že ji najdu. I kdybych měl chodit třeba do smrti. Jestli se chceš vrátit, držet tě nebudu. O to nic. Mně se po světě chodí dobře. Já si aspoň odpočinu od Rozárky. A toho našeho zpropadenýho vst. Někdo tu je? Pro pána? Jak jste se sem dostali? Jak by? Dveřmi. Ne, já vždycky zamykám všechny dveře na dva západy. Je to tu opuštěný, jako by tu leta nikdo nebydlel. Kam se všichni podělili? Co je ti do toho? Kdo jste? Slušní lidi, pocestní, ale nemáme kde přespat. Tak jsme si mysleli. Jde že... pak! Aby to nejde, pán z půlnočního dvorce to zakázal. Pán z půlnočního dvorce? Tohle je stát polední dvorec. No podejď, ale pán z půlnočního dvorce tenhle polední vyženil. A proč je to tady tak pustý? To si všecko vzal sebou i s nevěstou. Nevím, nestarám se, no a vy se pěkně chystejte dál. Ale... Motřičko, snad byste nás do té zimy nevyhnala. Nechte nás tady do rána. No, moc teplo venku ještě není, to je pravda, ale zamknu vás tak, tady tak. Na dva západy. Tak, děkujeme. Ráno si vás zase pěkně sama pustím. Tak, děkujeme. Dobrou noc. Dobrou.
Všude zamkla. V noci tady bude chladno. Šimone, vidíš tady to bledý místo? Ať se propadnu, jestli tam nevisel obraz. Proboha. To není možný. Jak jsem to řekl? Ať se propadnu. Ať se propadnu, jestli tady nehořel oheň. To je zázrak, člověče. Šimone, tenhle dům někdo začaroval. Takže tadyhle, ať se propadnu, stál svícen. A ať se propadnu, jestli tady nebylo pěkně srovnaný dříví. Šimone, teploučko, světloučko. Teď ještě měkoučkou postel. Radši dvě. Morse z hadříky. Tak dávej bacha, bráško. Tady byla postel. Ať se propadnu. Tamhle byla postel. A je moje. No to je nespravedlivý, spravedlivý. Kde budu spát já? Ať se propadnu. Někde tady byla ještě jedna postel. A je moje. Cyrile, mně se z toho ještě jsou ruce. Já tu teď prochodím celou noc, ale musím tomu přijít na kloub. Choď si, jak chceš, ale já jdu spát. Na mudrování máme zítra času dost. Půjč mi ten klíč. Jo, tu máš. A teď už mě prosím tě nech na pokoji. Zvláštní dům. Jakoby tu na všem ležela nějaká hana, nějaké prokletí. To jsi hodný, že jsi mě zavolal. Proboha. Jsi to ty. Snad se mi jen zdáš. Není ti to smutno v tom opuštěném domě? Je mi smutno. Po tobě je mi smutno. Prosím tě. Podej mi ruku. Ať vím, že jsem tě opravdu našel. Ne, to nesmíš. Jenom kdybych znal tvé jméno. Tvé jméno. Je krásné. Které je krásné, které je ošklivé. Jména jsou bez lidí, jak mraky bez nebe. Mé nebe si ty. Tak mě zavolej. Mé jméno už si řekl. Že už jsem vyslovil tvé jméno. Což pak bych jinak dvakrát přišla. S Bohem, Šimone. Počkej, neodcházej. Jestli chceš, abych přišla, tak mě zavolej.
Chci! Slyšíš? Chci! Co je? Co chceš? Cyrile, ona tu byla. Rozumíš? A ještě krásnější než poprvé. Šimone. Chlapče. Pána svatého, to není možné. Přece jsem je všechny pozamítala. Hej, vy dva! Jak se to mohlo stát, co? Přijeli půlnočního dvorce. Kdo? Pán tu byl taky. Ne, nikdo tady nebyl. Ale když... A včera, víte... Když jste odešla, stala se taková divná věc, zázrak. Ukázal jsem tamhle na tu stěnu. Že já vás tady nešťastná nechávala. Tady se něco podivného přihodilo, co? Vy něco víte? Tak s pravdou ven. Já tu sloužila. Pán byl dobrák, dceru měl jako liliový květ. Paní tu už si nepamatuju, umřela, když holka byla ještě malá. Já jsem přišla, když slečinka vyrostla. Byla to krasavice, vlasy jako uhel. Jak se jmenovala? To už nevím. A co se s ní stalo? Náš pán ji slíbil pánovi z půlnočního dvorce, ale ona nechtěla, ale musela poslechnout. Když byl den svatby a pán z půlnočního dvorce si ji vedl ke kočáru. Tak co se stalo? Já jsem u toho tenkrát nebyla. Musela jsem do městečka na trh, tak vím jenom, co se povídá. Před dvorcem se shromáždili všichni sloužící, koči, kuchařky, že jdou slečně vinšovat. Naposledy vás prosím, nebyli bychom spolu šťastní. Dcero, dal jsem pánu z půlnočního dvorce své slovo. A dané slovo se musí dodržet, má drahá. Ale já to raději nechci žít. Když už nemám otce, ani domov nemám. Nic. To ať se raději propadnu. Začaly se dít hrůzostrašné věci. Ztratil se náš pán a kočí, kuchařky, koberc. Nábytek nikde nebylo najednou nic. Jen holé stěny a dveře do kořán. Cyrile, to je určitě ona. Kmotřičko, jak se jmenovala ta nevěsta? Tak to už nevím, my jsme jí říkali milost slečinu. Ale jméno, její jméno. Šimone, nebuď jako pominutej. Vidíš, měl jsem pravdu. Co tady děláš, ty
ty vole, prosím, ne, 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 já si jenom... to, co si to dovoluješ? Moc už. No, nic jsme neudělali. Jsme svobodní lidi po cestí. Však on už vám pán poví, co jste za... Spravedlivej, zbytečně zuříš. Ten jejich pán musí být ale vyvedený. Vždyť jsi to slyšel. Donutil ji. Vlastně ji unesl. A teď ji tu drží jako ve vězení. Neharaši ti na cimbuří. Říkal jsi přece, že ta tvoje není z našeho světa. Tak jak by jí tu mohl někde držet, to mi neštimuje. Je to určitě ona, Cyrile, dal bych na to krk. Něco je v tom divnýho. Však já se na to pána z půlnočního dvorce zeptám, to ať si je jistý. Proboha, nezačínej zase s tou svou spravedlivostí, s tou svou svatou pravdou a lží. Jsi tady na zemi, Šimone, rozumíš? Na všechny tyhle povedený ptáčky, jako je pán z půlnočního dvorce, se musí mazaně, oklikou. A ne se spravedlivým hněvem. Prostě pořád stejně, viď? Kroutit se, hrbit se. A nebyl byste, pane, tak laskav. Nemohl byste nás, když budeme hodní, pustit zase na svobodu. Tak to tu radši budu pod zámkem, třeba až do smrti. Ale já ne. Slyšíš? Já ne. Do díry jsem se mohl zavrtat u nás. Na zpropadený kopci. Staňte! Staňte! Přichází pán z půlnočního dvorce. To jsou oni, pane. Pane. Tady mluvím první já. Vloupali jste se do mého dvorce. Nikam jsme se nevloupali. Služka nás tam nechala jednu noc přespat, to je všechno. Jsme svobodní lidi a vy nemáte právo nás... Kdo vám řekl o poledním dvorci? Býval jsem muzikant. Už je tomu nějaký pátek, co jsem se doslechl o vaší svatbě, že bude velká, slavná. Tak jsem tenkrát moc pospíchal, že vám zahraju, ale přišel jsem pozdě. Nezastihl jsem už na poledním dvorci ani živáčka. Tak jsi to přišel vynahradit? Kde jsou ty věci? Jaké věci? V pokoji, v kterém jste spali, zůstal jen obraz, svícen a dvě postele. Jste zloděj! To je lež! A vaše paní nám to dosvědčí. Můžeme s ní mluvit? Na půlnoční dvorec se jí tenkrát moc nechtělo, vidíte? Ty drzoune! Ty chceš mluvit s mou paní. Ty ji snad znáš? Ano, pane. A ona mě jistě taky ráda uvidí. Jestli dovolíte. Přiveď paní, ať je tak laskava, že prosím na malý okamžik. Šimone, říkám ti pořád dvakrát přeměř, jednou říct. Ticho! Jsi-li známý paní z půlnočního dvorce, jistě jí všecko vysvětlíš. Dům byl plný nábytku, obrazů a drahého nádobí. Tenkrát se ale všechno propadlo do země, když vaše paní dům proklela. Mladíku, si opravdu dost prostořeký. A sem tam asi mluvíš z cesty. Prý jste chtěl se mnou mluvit, drahý. Ano, drahý. Tento mladík, který se tady s tím pobudou vkradli do našeho poledního dvorce, tvrdí, že vás zná. To ale... To není ona. Ten? Nikdy jsem ho neviděl.
Odpusťte, paní. Je to nějaká nešťastná mýlka. Doufám, drahý, že je dáte oba řádně potrestat. Půjdeme? Tři dny o chlebu a vodě. Však oni zaspívají. Tak líp se ti to povést snad ani nemohlo. To přece není možný. To je zlej sen. Herdek. Kam jsem ho dal? Co? No klíč. Ten klíč od jedový báby. Ty jsi se ode mě bral. Pamatuješ, jak jsem usínal v poledním dvorci? No, nevrátil jsem ti ho. No ne, já ho nemám. Tak je pryč. Amen. Teď už nám nepomůže ani svěcená voda. Služka přece říkala, měl dceru jako liliový květ, hodnou a dobrou. A tahle ta studená jak listopadka. A s tím nábytkem, obrazy a drahým nádobím, to je přeci učiněná lež. On dobře ví, že dvorec zůstal prázdný, že v něm nezbyla ani skobička ve zdi. Nespí pořád. Cyrile! Co blázníš? Je noc. Podívej na to nebe, pocukrovaný hvězdami. Stromy všechny jako ze stříbra. Proč my tady musíme být pod zámkem jako nějací lupiči? Vždyť jsme nic neudělali. Ty z toho na mou duši sfanfrlíš, vyvádíš, jako bys přišel o rozum, prosím tě, spí. A nech mě už je tu provždycky na pokoji. Nemůžu. Nemůžu spát. Taková urážka. Taková hána. Šimone. Děkuju. Děkuju ti, že jsi mě zavolal. Máš oči krásnější než hvězdy na nebi. A smějí se ti vlasy. A smějí se ti rty. Šimone, Šimone. Říkala jsem si tvoje jméno jako modlitbu. To ne. Modlit se musím já, abych tě navždycky našel. Šimone. Když jsi vyslovil mé jméno po třetí, jako by pukal divotvorný kámen. Ale já jsem přece tvé jméno neřekl. S kým si to povídáš? Věděla jsem, že pánovi z půlnočního dvorce neuvěříš. Tam tu si přivedl, aby se vydávala za mne. Chudák tatínek. Myslel, že je to hodný člověk. A to je má největší vina, Šimone. Že jsem zapřela otce. Že jsem všecko proklela. Nepláč. Cestou na půlnoční dvorec jsem se ztratila ze světa. Jen tak. Jako by si mě vzal vítr. Ztratila jsem jméno. Propadla se do tmy. To nesmíš. Ještě ne. Třikrát jsem přišla, když jsi zavolal. Ale to už je naposledy, Šimone. Teď stačí najít mě a oslovit mě jménem. Aby jsi mě odvedl na zpátek mezi vás. Počkej! Neodcházej! Spravedlivej, s kým to mluvíš? Cyrile, Cyrile, ona tu byla. Věř mi. Ale to jméno. Prý jsem je dneska po třetí vyslovil. Proboha, co já jsem to říkal? Proklínal jsem pána z půlnočního dvorce, to vím, ale... Počkej. Už jsem
zase usínal. Říkal si, nemůžu spát. No, ale dál. Vzpomeň si. No, měl jsem na tebe takovej vztek. Říkal si, nemůžu spát. Taková urážka, taková hana, nebo co? No, taková urážka, taková hana. Jako tenkrát v poledním dvorci. To jsem procházel těmi prázdnými pokoji a říkal jsem, jako by tu na všem ležela nějaká hana, nějaké prokletí. Tak to bylo. A tenkrát poprvé, to mi Rozára vyčítala samotu. Jako by to byla nějaká poskvrna být sám, jako by to byla nějaká hana. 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 Hanička, rozvázaná tkanička! Cyrile! Já se snad zblázním v radosti! Hanička, Hanička! Počkej! Co je? Ještě, že jsme upadli na zem. Podívej se, co jsem našel. Pod tvou postelí. Cyrile, jestli je pravda, že Hana je v jednom z těch tří dvorců, pak musí být tady, kde jinde. V poledním je prázdno, do půlnočního nechtěla. Šimone, možná, že je to jedna z těch komorných upravdy a lži. Tobě je všechno hned jasný. Lepší jasný, než mudrovat jako ty a skončit zase někde ve sklepě. Náš kouzelný klíček, já ti řeknu, ta jedová bába, je jak se patří bouchlý stvoření, ale té bysme měli ručičky políbit. Cyrile! Měj rozum, Cyrile. Řekli přece, že můžu přijít ještě jednou, že se tu můžu ukázat znova, když vyslovím její jméno. Ale klid na to žádný nemáš, co? Cyrile, nedělej to. Jsi blázen spravedlivý. Jestli chceš na tu svou spravedlivost umřít, umři si. Pojď. Najdeme okno, za kterým ty krasotinky spí a tu tvou oslovíme. Nejdu. Kdo je tam? Co tady chceš? Jsem pozván k urozené pravdě a lži. Ty už jsi tady jednou byl, co? Byl. A mám přijít znova. U vás se chodí na návštěvu o půlnoci? Tak žádný hlouposti. Žádný čourání. Sedět a čekat. Počkej, paní tě sami osloví. Buď vítán. Protože jsi přišel podruhé, soudíme, že znáš jméno té, kterou hledáš. Jinak by tvá návštěva byla zbytečná. Ano, paní. Ta dívka, která se provinila a ztratila tak své jméno. Neboť zapřela své nejbližší a zapřela všechno, co zde na světě měla, se podle tvého soudu jmenuje... Hana. Odpověděl jsi správně. Nezapomeň však, že ji tímto jménem musíš i oslovit. Jistě znáš i místo, kde jí hledat. No, právě. Zeptám se třeba vás, paní v bílém. Je Hana zde? V tomto tajuplném dvorci? Proč se ti zdá tajuplný? Je jenom po zákonu pravdy a lži. Ale máš pravdu. Dívka Hana, kterou hledáš, je světu skryta zde v tomto dvorci. To je dobře. Takže se mohu snad zeptat vás, paní v černém. Můžete přikázat, aby mi tuto dívku přivedli? Abych ji mohl oslovit jménem?
Budiš po tvé vůli. Komoří? Ano, paní. Ta dívka se ti líbí? Ano, líbí. Má tak dobré oči, že bych na ně mohl přísahat. Ale můj otec vždycky říkal, že všechny přísahy jsou jen z velkých slov. A že těm malým je pak ousko před těmi velkými. Prosím, paní. Zde je ta dívka, kterou jsi si přál. To ale není Hana. Ale to potom znamená, že vy jste, paní, s opuštěním lež. A vaše sestra pravda zajisté tuto mýlku napraví. A podle pravdy splní mé druhé přání. Budiš vůle tvá. Komoří, přiveď dívku Hanu. Jak si přejete, paní? Ta dívka měla kdysi všeho nadbytek. Laskavosti, blahobytu i bezpečí. Já vím, paní. Ale taky poznala, co to je zapomnění. A ústraní. A stesk. Ale ty jsi chudý. Já? Ani mi nepřipadá, paní. Lidi mě mají rádi. No, podívejte na moje ruce. A budeme-li dva? Nikdo tam není, paní. Její pokoj je prázdný. To je divné. Zná snad ještě někdo její pravé jméno? Nebyli jste tu tenkrát na poprvé dva? Ano, máte pravdu. Můj přítel Cyril zná taky její jméno. Ale je to moc hodný člověk. Chtěl mi pomoct. Ale pak jsme se kvůli tomu pohádali a... A on vešel bez dovolení před tebou do našeho domu? A oslovil ji první? Asi ano. Odpusťte. Není to tvá vina. Ale on ji první oslovil a získal právo navrátit ji světu. Kde já ji mám teď hledat? Počkej. Ještě se přece můžeš zeptat po třetí. Máte pravdu. Potkali jsme stařenu. Říká se jí Jedová bába, ale není zlá. A ta má hlukého syna. Jestli tedy můžu poprosit, co by tomu mladenci pomohlo, aby zase slyšel? Ty máš správné jméno. Říkají ti spravedlivý, viď? Ano, paní. Jsi opravdu spravedlivý. A proto slyš. Zaveď toho mládence pod nejtenčí strom, co jim tam roste na zahradě. Zatřeskmínkem do všech světa stran. Zas bude slyšet jako dřív. Děkuju, paní. Tvé slyšení je u konce. Ty dva nehledej. Vezdejší svět je tak veliký. Bůh ví, kde je jim teď konec. Děkuju, paní. Ale když to říkáte vy, tak snad mám přeci ještě nějakou naději. Motřičko! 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 Tu ten kořen, Hana klika, Bailey,
Šťastnej, kdo zem odemyká, smutnej, kdo se zmejlí. Kozí vratka, ztracenoška, žmění. Dobré odpoledne, kmocičko. Šťastnej, kdo je slova mocen, smutnej, kdo ho není. Tak jsem zase zpátky. Ty se svrátil? Myslela jsem, že si tě tam nechali. Kmocičko, prosím vás, nešel tudy Cyril. Víte, ten, co byl tenkrát se mnou, pamatujete? Někdo nešel, někdo šel. Můj Kuba to neslyšel. Já slyším i keř, i trávu. Chvál, kdo umíš boží slávu. Kmotřičko, prosím vás, moc mi na tom záleží. S Cyrilem šla taková krásná panenka. Vyprávěl jsem vám o ní. Oni se mi ztratili a já teď nevím, kde je hledat. Moc se neukazuj. Kdyby tě uviděl Kuba, pověsil by tě na nejvyšší strom. Mě? Je teď, jako by ho na nože brali. Samá zlost, samý svár. A proč by pověsil zrovna mě? Proč? Protože jste byl jeho poslední naděje. Já mu všecko řekla. Jdete k pravdě a lži a že mu možná pomůžete. No a co? Vždyť jsem tam byl. Nejdřív ale potřebuju vědět, kde je Cyril a Hanička. Ale jemu je jedno, koho ty hledáš. On je nešťastný. On se na vás upnul jako na dar z nebe. Byl tak veselý, vyváděl, vyhlížel vás od chlumu i od brodu. No a pak... Mámo! Honem se schovej. On je chvílema jako bez rozumu, strať se zadem. Ale co by se schovával zrovna já, který mu pomůžu? Cože? Řekni na mou duši. Honem, řekni, prosím tě. Na mou duši. Já to věděl. Tak pojď, kamarádičku, já si s tebou popovídám. Ty můj dobráčku, ty můj človíčku zlatá. Co to vyvádíš, mámo? Stoj! A poslouchej ho na slovo. Co? Počkejte. Co? Máme čekat. Tenhle. Pojď. Někdo má jen holý ruce, někdo velkou moc. Já mu přeju, aby konal Bohu na pomoc. Sem se postav po ten strom. Co tu děláte, mámo? Co chce? Kmotřičko, jděte kousek stranou. Mámo! Stůj! Táci, tamhle u řeky. Mámo, řekni něco. Kubíčku. Ty taky, člověče, řekni něco. Mámo, mámo. Kubo. Je, já tě slyším. Mámo. To je dobře. A tebe taky slyším. Ty jsi čaroděj. Yeah. Slyšeli jste to? Voda se přelila po splavu. Děkuju. Děkuju na 100 000krát. Kubo! A teď ho pusť! Aha! Víš, když včera přišli, mrhnul se Kuba na toho tvýho Cyrila, aby prý mu pomohl, jak jste slíbili. No a ten panáček nic nevěděl. A tak ho Kuba popadl a zavřel do komory. Buran jeden, neotesanec! Zavře mě do komory jako kocoura! Cyrile, kde je Hana? To je ta hezká panenka, co s tímhle přišla. On slyší? Slyší. Cyrile, proč neodpovídáš? Kde je Hanička? Utekla. Tady předtím. Kam? Neboj se. Však ji najdete. Teď už ji před tebou nikdo na světě neschová. Spravedlivej. Když za tebou prvně přišla do mý chalupy, tak tam jistě najde cestu i teď. Človíčkové moji, připravím něco dobrýho k jídlu. Tak. Ne, půjdeme hned. A jestli nebude u vás na spropadeném kopci,
Jdeme ji hledat znovu, rozumíš? Teď nic neříkám. S pánem Bohem. S pánem Bohem. S pánem Bohem. S pánem Bohem. Mámo, slyšíš? Ryby skáčou ve vodě jako střeštěny. Asi bude pršet. Pánu dobrý odpoledne. Rozárko! To je divný, nikde nikdo. Nedá se nic dělat. Podívám se na chalupu, jestli je v pořádku. A dám se zase na cestu. Naši poutníci, už se nám uráčilo domů, to jsme rádi. Teta, prosím vás, nebyla tady náhodou... Dobré odpoledne, přeju. Odpusťte, dobré odpoledne. Já jenom, jestli tu nebyla Hana. Už jsem vám o ní vyprávěl. Já myslela, že jste ji šli hledat. To se ví, že jsme šli. Na procházce jsme nebyli, tak mu snad můžeš aspoň řádně odpovědět, ne? Ty jsi tu ještě? Já myslela, že se zase vypaříš. Až se obrátím k plotně. Radši půjdu. Nebudu zdržovat. Hele, spravedlivej. Jestli tu má být kdo uražený, tak jsem to já. Takže si sedni a seď. A čekaj, až bude polívka. Pak si zas můžeš letět do světa, jak se ti zlíbí. Voní. Až se z toho hlava točí. Takovou na konci světa nevaří, co, Šimone? Já myslela, Bůh ví, jaký tam neudělá štěstí. Za chvilku bude zima. Zamrznou okna. Budou samý květ. A darmo na to myslet. Pojď si sednout, Šimone. Tam nic nevykoukáš. Třeba už tak nevidíš, jako jsi dřív viděl, Šimon. Nech toho, prosím tě. Třeba si z té nádhery přišel v světě o oči. Proč se mi smějete, teta? Vždyť se vám nic tak zlýho neudělal. Pro pána, Šimone. Vždyť jsem ti říkal, aby se pořádně podíval. Haničko! Šimone! Víš ty co, Rozárko? Ty bys měla jít k té lži za komornou. Takhle pěkně lhát snad nikdo nedovede, jen ty, moje Rozárko. Co jsi myslel, že tu budem celé radosti bez sebe sedět u kamen, držet se za ruce a nábožně vyhlížet, až se nám urození páni vrátí? Celá patárie je v tom, že pravda a lež jsou ženskýho rodu. Bejt to mužský, bylo by na světě jako v pokojíčku. Že tě huba nebojí. A vy dva, nikam se nešpacírujte. Polívka je na stole. Děkujem, teta. A já děkuju tobě, Šimone. Thank you.
Bylo nebylo, žil jednou dědeček s babičkou. Děti neměli a ještě ke všemu se začala babka na stará kolena hádat. Nic, docela nic jí nebylo vhod a pusa jí jela od samého rána do noci. Až z toho šla dědečkovi často hlava kolem. Tomuhle ty říkáš suchý dřiny na zád, vždyť je mokrý jako houba. Stokrát odpovídám ti a dones polínka odzadu. Ne, neposlechne dědek jeden, má svou hlavu. Ale babičko, vždyť tohle je dříví odzadu, jen se podívej, vyschlý na trou. Neodmlouvej pořád, když říkám, že je mokrý, tak je mokrý, i kdyby bylo na 100 000krát suchý. Tak, a kdo má teďka pravdu? Zatracená práce. Mám já tu s tebou, babičko, k stáru kříž. A taková si bývala za mladá hodná, milá, tichá, jako ta holubička. Snad je to tím, že nám pán Bůh děti nedopřál. Děti. Děti! Ještě dobře, že žádné nemáme. To by to vypadalo. Rozmoznil by si až hrůza, pořádné práce by se nechytli a nakonec by skončili v obecní šlatlavě. A já bych si kvůli tomu oči vyplakala a srdce utrápila. A tobě by to bylo jedno. No, pána Jana, co to měleš? No, a máš po večeři. Tak ať. Naše děti by byly náhodou hodné děti. Vychoval bych je řádně a spravedlivě. To zrovna, ty určitě. Ach bože, když si vzpomenu, že sám pan Nadlesní po mně vzdychal. Stačilo jen prstem kývnout a mohla jsem být dneska paní. Mlč už, bábo jedna jedovatá. Kdyby si tě radši čerzal. Prosím, račte si přát. Co tady čoudíš, ty rošťáku umouněná? Račte prominout, trochu jsem to přehnal. Já jsem totiž poprvé ve světě. Ale jinak jsem k službám. K jakým pak službám, panáčku? My nic nepotřebujeme. Ale jak to? Vždy jste sám říkal, abych vaši bábu odnesl... Totiž milostivou paní babičku odnesl do pekla. Co jsem říkal, to je moje věc. Do toho nikomu nic není. Jim jdeš hezky zpátky. Však mi se tu s babičkou pěkně srovnáme. A just ne. A když ty jsi, dětku, takovej, že jsi mě peklu zaprodal, zrovna tam půjdu. A hned. Však ty budeš ještě prstíčkem hramat a špendličkem kopat, až tady nebudu. Babičko a Málko, pamatuj se. A ne, a ne. A já chci do pekla a hned. A jedem a honem. Babičko, nestalo se ti něco? Ne, já jsem zaplať pánu celá. Jo, ale tady černému panáčkovi není zrovna do skoku. No vidíš, čert, to máš z toho, že chceš poctivý lidi do
zatáhat. Kdybyste byli na sebe hodní, tak jsem k vám nemusel a nic by se mi nestalo. No tak. Co? Nestůj tady jako sloup. Co mám? No tak pomoz mi. No. No. Se ho nenecháme na zemi. No. Do pastírky. Hezký to kvítko. Z čertovy zahrádky. Ono žijeme. A vykurírujeme. Ty se do toho nepleď. Radši přines drobec studené vody. Ano. Kousek plátínka. Tak. A ty nebreč, prarachu. To si čert. Tady babičko je voda. Tady plátínko. Tak. Nějaký den si poležíš a budeš zase jako rybička. Děkuju, milost paní. Ale kuš, jaká pak já jsem milost paní. Říkej mi babičko. A je to babičko. A jak vlastně říkají tobě? Kleofáš, prosím. Kleofášek. To je hezké jméno, že, babičko? Kleofášek. A teď, Kleofášku, hezky spí. Já ještě uklidím ten nešťastný hrách a půjdeme s babičkou taky na kutě. Ale nech to, ať se kluk vyspí. Já tu ráno spravím, dědečku. Dědečku, není vám nic? I kde pak? Klepnul jsem se do brňavky, ale ty Kleofáši nevstávej, musíš ještě ležet. A nebo víš co, když už jsi venku, přichystáme babičce překvapení. Pojď, pomůžu ti na sín, v Kamnovci je horké vody, habaděj a vykoupěš se. Pojď. Překvapení.
Dědeček mě umyl. To je překvapení. To je moc pěkné překvapení. A že jsem říkala, že má zůstat ležet, to nic. Ale... jen člověk paty z domu vytráhne, už to je. Babičko, ale babičko. Ale no jo, rarach. Tomu moc rozumu nenadělili. Ale ty už bys mohl být chytřejší, ty. Ty dětku jeden, stará. Ty, babo jedna. Prosím, nehádejte se. Když na sebe takhle křičíte, tak je to jako v pekle. Ale to mi jen tak. Špásem. Víš, babičko? Tak špásem. No, podívej. Co se, no. No, vidíš, tak. A teď si oba sedněte pěkně k stolu. Pojď, no, tak, a už, nesu kafe. Jako v pekle, povídáš? Inu, to víš, Kleofáši, naše babička má sice zlaté srdce, ale taky drobet špičatý jazyk. Ale ona to tak nemyslí, to ne. Sluší ti to, čírtě. A co noha? Už nebolí? Už jen trošku. Natrhala jsem jitracel. Udělám ti obklad a budeš brzo zase chlapík. Nemám pravdu, dědečku? To víš, že ano, babičko. Čas běžel a v chaloupce bylo dobře. Staroušci se nehádali, Kleofáška měli jako vlastního a ten by jim udělal pomyšlení. Už dávno všichni zapomněli, kdo vlastně je a odkud přišel. Babičko! Babičko! Podívejte, kolik jsme toho s dědečkem našli. A samé hřiby. Pro pána krále, no to je ale chlapák. Toho našel Kleofášek dole v dubině, Inu má mladé oči. No, jak tak na to koukám, tak bude k obědu kyselou s houbama. Kyselou. Díti rarachu. Já hned zatopím. Se lekla. Už je to tady. Co? Musím zpátky. Ukáž. No. Podrž. Hm.
Čertek Kleofáši. Okamžitě se vrať do pekla. Jinak s tebou zatočím. Lucifer. Lucifer. Oh, bože. A do pekla. Do pekla. Je. A já jsem ti zrovna upletla takovou pěknou teplou čepičku na zimu. Podívej, chlapče. Už ji teď moc neužiješ, viď? To je ale neštěstí. To je neštěstí. Už toho mám dost. Přestaňte fňukat, nebo... Když musí Kleofášek zpátky do pekla, to se nedá nic dělat. Ale my ho tam, babičko, pěkně doprovodíme. Však se ještě uvidí. Já sloužil za mlada u dragounu. A mne hned nějaký takový Lucifer strachu nenažene. Dědečku. Co? Jozívku. To? Ty moje hlavičko moudrá. Jo, tak. Vy byste opravdu se mnou šli... No to se rozumí. No. Jaké pak okolky? Jdeme. A... To? Ale kudy? Tancuj, babko, tancuj, je tu času, máte už jen špetku, pojďte s námi do kola, než Lucifer zavolá. Do kola, do kola, než Lucifer zavolá. Do kola, do kola, než Lucifer zavolá. Levá, pravá, pravá, levá, nestůjte tu jako z dřeva. Ten, kdo by chtěl z pekla pryč, musel by mít v bráně klíč. Kdo chce pryč, ten musí mít v bráně klíč. Kdo chce pryč, ten musí mít v bráně klíč. Ještě nikdy neutekla živá lidská duše z pekla, pojďte rychle do kola, než Lucifer zavolá. Do kola, do kola. Ticho! Co to má znamenat? Tady není žádný jarmark ani candrva. A ty... Kleofáš. Tak mladý pán si myslí, že peklo je holubník, co? Odejde si jen tak na skok a za půl roku tu ještě není, co? A vůbec, jak to vypadáš, jak to vypadáš? V hořící smůle nechám tě vykoupat. Ty jsi nepřišel s prázdnou. Dvě dušičky, no ne? To ti asi odpustíme, Kleofáši. Možná, že i pochvalu dostane. Tak pěkně vítám. Pěkně vítám. Jak tak na vás koukám, moc velcí hříšníci sice nejste. Ale kdo jednou v peklo vkročí, ten už ven nevyskočí. A proto zatopit pod kotlem! Hybaj na leváku! A šup tam s nimi!
mi pochroumal nohu a oni mě vylečili a byli na mě moc hodní. Stačí. Hodní, říká. Oheň hoří, vaše veličenstvo. Tak ho zas uhas. Ne, kňubo. Kdo jednou v peklo vkročí, ten už ven nevyskočí. Ale peklo je taky spravedlivé. Pravda, pravda. A uzná. Puštit! A auro pokladnice! Jak my? Dobře. Za vaši starost? O mého podaného Kleofáše se vám chci královsky odměnit. Můžete si z pekla odnést, co budete chtít, ale pozor! Pozor. Jenom jednu věc. Tak dobře vybírejte. Jednu věc. Popu vajec, žejdlík sádla, novou fajfku, košík prádla, pecen jako kolo k vozu, ovčí kožich, živou kozu, šátky modré, žluté, bílé, mašle dlouhé, čtyři míle, vidličky, lžíce a nože, prsteny a zlaté brože. Nic? No, vidím, že máte za ušima. Klobouk vhodný na zmizení, co tu bylo, už tu není. A pak za okamžik krátký, co tu není, zas je zpátky. Měšec věčně plný zlata, prázdný je a na to tata naplní se dukáty. Kdo ho má, je bohatý. Co? Taky se nehodí? Dobrá. Ubrousek jenž prostírá se, pokaždé vždy v nové kráse. Stačí říci, jen se prostci, pro dva, prosto, nebo pro tři. Ubrousku prostci se. Vybrali, pane Lucipere. Víc, dědečku. Ubrousek, že ano. Já to věděl, já to tušil. Zavolit! Ale kde pák? Je pák. Je pák. Tule, Kleofáška jsme si vybrali. Víc, dědečku. Kleofáška. Čerta jako odměnu? Nikdy! Zatracená bába, jak z toho ven. Ovšem. Dal jsem knížecí slovo. A co? Je váš. Stejně byl celému peklu jenom pro studu. Počkat! Počkat. S tímhle mi po světě běhat nebudeš. A teď plav! Pozdrav!
Pambu, Kleofášku, tobě to sluší. Podívej, Amálko, i růžky mu zmizely. Aspoň ti nerozmíchají tu novou čepičku. No. Ty rošťáku jedna mluvně tak. Dědečku! Babičku! Ty, kluku splašená, takhle ne. Musíš... A já? Takhle, a teď a psa, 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 už to bude, čertem vyzraje, kdo sněd mísu vtipné kaše, z pekla rovnou do ráje, dostali jsme Kleofáše. Hopsa hejsa kolem dveří, hopsa hejsa u kamen, ten kdo věří, ať sem běží, kdo nevěří, ať jde ven. Hopsa sa, hejsa sa, kdo nevěří, ať jde ven.